Ahojky, já vás moc všichni vítám u videjka. Máme tady zase vzkazy od osoby, na kterou myslíte. Dáme si zase dva balíčky, balíček číslo 1 a 2. Jednička má tuhle krásnou pyramidku s květem života, s ametystem. Je taková hodně intuitivní, taková o napojení o tom vesmíru. A balíček číslo 2. Má tady takovouhle malinkatou, nebo malinkatou, ona není malinkatá, pyramidu se srdíčkem a s prstýnkem. Je tam samozřejmě křišťál, zase granát a špóny. Jsou to klasické orgonitové pyramidy. Tak, chvilku máte na výběr. A vrhneme se na to. Tak, ahojky, já tady vítám všechny, co jste si vybrali balíček číslo 1. S pyramidou vlastně, s květem života, ametystem. Je to vlastně taková pyramida napojení vesmíru. Hodně intuiční. Je to klasická orgonitová pyramida, křišťál a špóny na duhovatami.cz, jako ostatně všechna moje tvorba. Tak. Jinak já moc děkuji za podporu tady toho kanálu, když se vám video líbí, za odběry, za lajky, za komentáře, samozřejmě i za finanční podporu. Neskutečně mi to všechno pomáhá potom samozřejmě v další tvorbě. Tak a jdeme se podívat teda, co by vám řekla osoba, na kterou si myslíte. Jsou to zase aktuální vzkazy, je to aktuální energie. Já je tady ty vzkazíky vždycky vytahuju tak jednou za těch 14 dní zhruba. Co se třeba mohlo změnit, nezměnilo, jaký je vývoj, není vývoj. Ale hlavně, proč vlastně tady ty karty dělám, ty zkazíky, je protože, abyste dokázali třeba se pohnout v tom svém životě dál, aby díky tomu jste třeba dokázali odpustit, pochopit tu druhou stranu a fakt se nějak v tom životě pohnout, vyvíjet se, rozvíjet se a prostě žít. To je to hlavní. Prostě žít. Tak. Karma. Něco máme z minulých životů. Máme oba pochopit. Zaháním myšlenky na tebe. Bolí to. Osud zasahuje. Změny, o kterých nevíme. A tohle je karta, když si vlastně vypadne, tak to jsou věci za oponou. To jsou věci, které se dějí, jak já vždycky říkám, o nás bez nás. Samozřejmě naše duše o tom ví. Naše duše to mají nasmlouvaný někde nahoře. Kdysi, než se semka narodili, tak si to vlastně nasmlouvali, že si něco vyzkouší a že prostě se to nějak bude dít. To, jak se to vlastně bude dít, paradoxně nikdo nevíme. To je vždycky tak jako ve hvězdách. Ale je to tady prostě. Ten osud zasahuje. Ty pomyslný někde nahoře ozubený kola se začínají otáčet a zapadnou tam, kam přesně mají. Neumím a nedokážu udělat cokoliv. Mhm. Neumím dát lásku ani sám sobě. Ztratil jsem toho už hodně. Nevím. Odpouštím. Odpustila jsi taky? Kolo osudu se roztáčí, ale tohle je hodně zajímavý, protože tyhle dvě karty, když se dostanou k sobě, tak je to vlastně takový to zdvojnásobený, že fakt se něco děje. Něco se uděje, něco se fakt děje. Nebudu se omlouvat. Tam je to totiž o tom, že a ať my chceme nebo nechceme, ten osud prostě zasáhne tak a bude to tak, jak to má být. Ať my chceme, nebo ta druhá osoba chce, nebo nechce, nikdo se nás na to neptá. To, jak to bude, to je zase další věc, to vlastně nevíme. Ale určitě se něco uděje. Je v tom někdo další, promiň, zajímavý. Tajil jsem toho před tebou moc, byla to chyba. Vezmu si ještě tyhle kartičky. Zatím tady tohle to na mě působí, jakože ten člověk nechce, neumím a nedokážu udělat cokoliv, neumím dát lásku, ztratil jsem toho už hodně. Hodně, kdyby se něco vzdal, brání se. Jsem závislý pořád. A to znamená, že ten člověk pořád jako je vůči vám a je na vás svým způsobem závislý. Takhle bych to řekla. Nechci se omlouvat.
Pak tady máme, mám pro tebe nabídku. A mám pro tebe nabídku je zrovna položený na osud zasahuje změny, o kterých nevíme. Am, vášeň, vášeň, vášeň. Teď už vím, že jsem si vybral nesprávně. Odpust. A přitom je to tady u toho, je v tom někdo další, promiň. Nechtěl jsem se zamilovat, chtěl jsem si jen užívat, jak jsem byl zvyklý. Otevírá se mi srdce. Mám tě plnou hlavu, ale to je přesně ono, jsem závislý pořád. Ty karty se tady hodně, ty vzkazy se hodně opakujou, jako kdyby podobný typy. Chci s tebou budovat něco smysluplného. A poslední dáme. Prožil jsem plno bezesných nocí a zkoušel vymyslet, co dál. Přemýšlím, jestli mám dát ještě nějakou kartičku. Otočím takhle jenom. Neumím se pohnout z místa. To tady už taky několikrát bylo. No, tak necháme se překvapit. Uvidíte, co z toho vznikne. Přeju vám krásný dny. Já moc děkuju prostě za všechno. Doufám, že se máte krásně, mějte se krásně a zase příště. A nezapomeňte, tohle jsou vždycky aktuální energie, jo? Ony ty energie jsou hodně takový měňavý. Jo, v člověkovi se to různě mele, vyvíjí a tak, takže necháme se překvapit, co nám to řekne příště. Mějte se. Ahoj. Ahojky, vítám všechny, co jste si vybrali balíček číslo 2 s pyramidkou, s srdíčkem, s prstínkem, a taková jakoby lásková prstínková. A jdeme se podívat, já to tady potřebuji nějak opravit jenom, tak. Jdeme se podívat, co by vám řekla ta daná osoba. Jinak samozřejmě pyramidka na duhovatami.cz, orgonitový pyramidy, všechny moje tvorba. Moc děkuju za podporu tady toho kanálu, za odběry, za lajky, prostě za komentáře, za finanční podporu. Samozřejmě mi to neskutečně všechno mi moc pomáhá v té další tvorbě, takže děkuju. A jdeme se podívat, co by vám řekla osoba. Ouda. Takže možná by tady někdo chtěl hodně mluvit. Kdyby mohla ta osoba vám říct cokoliv, se tady otočila kartička, co by řekla? Tak jdeme na to. Jdeme na to. Jak ti mám dát lásku? Přicházím. Prázdno, necítím nic. Dusím v sobě hluboké pocity k tobě. Nikdo mě neukázal, jak milovat. Učím se to. Odpouštím. Odpustila jsi i ty. Máme tady vesmír. Je tady duchovní láska. Jsou tady minulý životy. To je takový to, když jsou dvě duše prostě do sebe zamilovaný. Máme tak odlišné světy. Přemýšlím. Došlo mně, že o tebe nechci přijít. To je krásný. Neplánuji žádný pohyb ani řešení. Dáme si ještě jedno. Ztratil jsem toho už hodně. Nevím. Ještě si vezmeme... Tyhle ty kartičky si vezmeme zase. Wow. Tady ty kartičky jsou vždycky aktuální energie, jo. Není tady takový to odhodlání v těch kartách, je to taková nejistota. Jo, ne, jo, ne.
jednou za čas. Dívá se zřejmě na vaše nějaký profily, fotky nebo tak. Přemýšlím nad společným životem. Přijdu za tebou a řeknu ti, co cítím. Cítím od tebe tlak. Nedokáže se emočně otevřít, promiň. Nechci se tě vzdát. Trápí mě, že nejsme v kontaktu, takže zřejmě asi bez kontaktu úplně. Máme tady kartičku zesílení. Zaprvé ukazuje nám, došlo mně, že o tebe nechci přijít a na. Začínám úplně od nuly, bojím se, že o to nestojíš. A poslední. Chtěla jsem si prostě jen užívat. A teda zakončíme ještě tady sejmu náhodně. Máme tady kartičku Nečekej na mě. Možná je to o tom, že ten člověk se fakt nedokáže rozhodnout a rozhoupat. Tak, jak jsem říkala na začátku, vykládám to proto, aby jsme, anebo abyste vlastně, aby vám to nějak pomohlo se nějak v tom svém životě vyvíjet a rozvíjet a abyste mohli jít dál a abyste třeba pochopili, co v tom člověku se děje a že třeba opravdu nikdy nemá ten smysl úplně čekat, no. Každopádně, jsou to aktuální energie, takže zase se uvidíme zhruba tak za těch 14 dní tady u těchto kartiček. Mějte se krásně, ať se vám daří nádherný dny a zase příště. Ahoj, čauky!